Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme Landex.io, jakoby či Splix.io. Jako v minulých dílech, myslím, že mi to jde, ale neříkám, že jsem žádný majstro. Trochu jsem trénoval za kamerou a už se nebojím toho nějak útočit. Tak. A tam nový finty, jak jakoby pojď. Yes. Nějaký Čech je tady taky. To jsou takovýhle ty triky, že když jdete podal, tak se musíte všimnout rychle. Yes. Vidíš, že trénuju poštěnou, mám skillou už. Jsme 5. super. Tady ten Rona Rellinger. Ten bude nebezpečný. Yes. Tak nebude. Jsem myslel, že bude trochu silnější. Ne, já jsem se zavolal navzájem. Ježiši, taková blbá chyba. Tak já jsem tady zpátky. Ty, já jsem se zabil sám, to bylo hrozný, ty jo. To je jak pro lamáky. A vím, jak si dělat ty začátky. První je si to rozšířit. Takhle jakoby. A teď ji takhle ze spoda. A takhle. Škoda. Se tady budeme o to prát, hele. A Gustafa je mrtvá. To víme, zkusíme to. Yes. Tak. Ty pojď. Ne, teď si tady budeme prát ten dynamit. To nevypadá, že bude úplně špatný. No, tak není úplně špatný. Provokář. Teď tady fakt budeme prát. To s těma parčkama umím. Já se jako rád peru. Jo, tak to je moje. Iron. Kolikátý jsme? 5. no, tak to není úplně moc. Tak a tady bych to udělal takhle, protože tady mě zabít nikdo nemůže. A jsme první králové a tam nám nikdo bere. Koukejte, nabourá. Ne, nenabourá. Tak dobře. Nám tam někdo bral čtverečky. Oni teď na mě, to je blbý, že tam je znázorněná ta koruna. Jako prostě nevyčítám to tým vývojářům. Tak tady se s ním teď budu prát. Si to trochu vezmu. Jsem měl místo. První si udělat takovýhle jakoby základ, aby na to nedošel. Víte, co já teď udělám? Já teď udělám toto. Nikdo nevyjede. Tak super. Tady někdo bere. Tento čunčula. Co je, ale když jsem zatočil? Ty vogo. Ježiši Maria, taková blbá chyba. Takže ještě teď uděláme to základní. To teď mě zabije. Ježiši Maria, jsem ho chtěl zabít. Taková blbá. My jsme se zabili navzájem. Pup. Server je spolu. Víš, že natáčím. Tak. A víte, co je teď nejlepší? Si dělat toto. A teď toto. Jo. Teď mě zabije, to vím. Ne. Ty
už jsme třetí, ty kráso, dobře my. Je vidět, že prostě trénujeme, no. To jsem tady udělal tak na schvál. Tady kulišáku, bojí se mě, co? Tady právě dělám ten prostor troši lelinku. Ne. Já jsem věděl, že jsem měl počkat. Tak já jsem tady zpátky, já jsem si měl počkat. No, teď to dělám teď to trochu zrychlíme. Nebudu takový srabák. A tady mi týpek bere územíčko, což my nechceme samozřejmě. Musíte být hrozně všímavý, jo. To je dobrý, že vy takhle ty tečky, on to je do vás nabourat a potom až vy to skloníte jakoby, nebo jako uděláte to místo, tak on do vás vjede. Ne! Yes. Tak on do vás vjede a vy ho potom zabijete jednoduše. Tady mu vědu takhle hezky. Ne, škoda. Hamza, no, to by nemusela být špatná úplně. Provokář. Budeme říkat provokář. Tak teď tady udělám takový základní bojový místečko. A tady máme jednoho, a tady máme jednoho, a tady už nemáme jednoho. Pojď, škoda. Teď tady budeme tak to jsme zabili. Teď bychom mohli takhle mu vyžrat území. Tady za ním budu zabojovat. Budu zabojovat za tou Hamzou. Tak ta Hamza nebyla až tak dobrá. On chce útočit na mě, protože... No, takhle. Jako lidi, prostě vy proti mně. To já jsem to povedal třetí, jo. Ne. Yes. Teď to trochu... Tady dělám to územíčko právě. Tady je docela dost potřeba. Tak. On nám někdo bere. Ježíš nám zabil! Tenhle ten blbej! Ježíš, já jsem ho chtěl zabít, ale já jsem nevěděl, že je AFK. Ježíš. Ježíši Mare, taková blbá chyba jsem musela stát. To je hrozný! Tak se hezky obkroužíme. A Golden Boy. Pup. Tak, hezky tady hodle zabijeme. Výborně. A teď jdu útočit. To je dobrý týpek. Mě chybělo jedno. Je dobrý. Ježíš, plnej to. Tak, teď to takhle. Ne, já jsem zapomněl. Já znám ty triky takovýhle. Tak si to má dělat, ale... A teď si to trochu mega rozšíříme. Tak, teď vezmeme tudy. Tak, a teď jsme se nalákali? Ne, škoda. Tak jdeme si dělat územíčko. Takový to bojový. A on tady jde za nás. Tady to se mi nelíbí.
Tady to se mi od tohohle týpka nelíbí. Tak já se posunu sem. Se posuneme sem na tohohle týpka. Ježišmarja! To musí být až tak hrozný. Teď jsem vlastně ani nemohl do svého domečku. Když se obkroužíte, tak nemůžete do svého domečku. No, to... Já jsem se zabil sám navzájem. Tak. A teď jdeme hrát naplno. Teď to pořádně. Tak. Teď to spojíme tady. Tak a základ máme hotový. Ne. Tak, růžek jsem mu sebral. Teď mu seberu toto. Teď mu to tady hezky seberu. Yes! Tak to byl pěkný kill. No, tak jo, tak nevadí, bohužel jsme zemřeli, ale máme nový rekord killu a nový skóre. Tak já bych se pro tento díl rozloučil a